Čau, já tě tady vítám u dalšího videa. Dneska se podíváme něco ohledně Greyzone Warfare. Každopádně je potřeba, aby jsme se trošku informovali, protože samozřejmě tvůrci této hry neustále na té hře pracují. I přesto, že spousta hráčů už tu hru odepsala, což jako nevidím důvod proč, tak tím, že vlastně hraje zatím furt v alfě a teďka bude vycházet další patch. Mimochodem, s tím patchem samozřejmě bude i vibe, což je taky dobré, takže budete moct začít od začátku. A my se dneska podíváme na nějaký novinky, co tam přidali, jako je třeba denní a noční cyklus. Takže vzhledem k tomu, že vývojáři samozřejmě komunikují se svojí komunitou, což je naprosto v pořádku, tak se i snaží dělat věci podle nich, to znamená trošku dolazovat některé prvky, co jim vadí hráčům, a zároveň tam přidávat nějaké nové věci, které by se jim mohly líbit. Mezi prioritou číslo jedna tak je určitě vylepšení aimbotu na AIček, protože AIčka mají neskutečný aimbot, prostě vidějí vás přes keře, občas jsou úplně hloupí, občas zase úplně přeplí. Už jsem to zmiňoval v některých minulých posledních videích, co jsem dělal na Greyzone. Pak je tady další, že budou zkracovat čekací doby na LZ, to znamená, že budou zkracovat celkově vrtulníky, abyste na ně nečekali tak dlouho, buď přidají další vrtulníky, se kterými budete moct cestovat, anebo celkovou čekací dobu prostě umírní k tomu, aby byste mohli letět co nejdříve do akce. Celkově bude i vybalancování ekonomiky a herního postupu, přidání možnosti přepínání ADS, vysoce hodnotný loot v režimu Night Ops. Tak a teď tady máme Night Ops, tohoto bude téma dne. Night Ops bude v podstatě, je to takový herní mod vlastně ve hře, který vlastně bude mít cyklus den a noc, takže vlastně vy se budete dostávat ze dne do noci a z noci do dne. Bude to plynule procházet tak, jak jste zvyklí i ve hře, že vlastně všechno je real time, takže vlastně to bude celkově procházet tak, jak jste zvyklí. Inovativní funkce, nová aktualizace výrazně obohatí hratelnost způsobem, který učiní herní zážitek mnohem více taktičtějším a poutavějším. Zvýšená znovuhratelnost, dynamický cyklus den a noc a nové environmentální prvky přidávají nekonečnou variabilitu pro každou herní seanci. Moderní boj s novými zbraněmi, výbavou a mechanikami nastavuje Greyzone Warfare nový standard pro taktické FPS hry. Tak jako tím si úplně nejsem jistý, den a noc máme jakoby i v jiných hrách samozřejmě, tady je dobrý to, že budete moct vlastně přecházet plynule ze dne do noci a z noci do dne. A vibe v úvozovkách začněte znovu, zavádíme nový začátek s mnoha změnami a vylepšeními, úkoly byly mírně přepracovány, zásoby obchodníků budou aktualizovány, ekonomika bude vyváženější a hráčský postup bude více vybalancovaný. I po resetu hráčům zůstane původní vybavení, které získali jako součástí edice, kterou si zakoupili. Zůstane vám jenom to, co jste si vlastně zakoupili, to znamená, ať už máte větší boxík, ať už máte nějaký nadstandardní věci vlastně v nějaký další edici, tak to vám všechno samozřejmě zůstane, jinak bude vlastně kompletní reset. A budete začínat od začátku, to znamená, budete moci dělat nové úkoly a tak dále. Ty úkoly byly rebalancnutý, to znamená, dejme tomu, že by mělo tam dojít k nějakému přepracování a nebudou už třeba tak repetitivní. Jo, to je potřeba zkusit. A důležitý taky je si říct, včera proběhl vlastně, dejme tomu podcast, dal by to asi podcast, a byli tam vývojáři vlastně, kteří ukazovali vlastně ten Night Ops celkově. A líbila se mi jedna nová feature v té hře, co tam bude, a to je, že vlastně pokud máte třeba venku noc, nebo ani nemusíte mít noc, ale prostě máte venku noc, a vevnitř budovy jsou hráči, tak na každé té budově je vlastně generátor elektřiny, jo, nebo prostě pojistky. Vy ty pojistky můžete vypnout a oni budou mít vevnitř tmu. To je absolutně cool, to se mi hrozně líbí. Bude přidáno do hry samozřejmě i noční vidění, což je nezbytná výbava. Brýle pro noční vidění NVG umožňuje hráčům udržet si výhodu ve scénářích s omezenou viditelností, zlepšení stealthu, možnosti využití krytí ve tmě pro získání taktické výhody nad protivníkem, každý pohyb se tak stává promyšlenější a prožitek intenzivnější. Budou taktéž přidány baterky. Baterky na zbraně, je to tady, dámy a pánové, je to tady. Univerzálnost, použijte baterky k navigaci ve tmě nebo k dočasnému oslepení nepřátel v blízkém boji. Strategický nástroj signalizace spoluhráčům nebo hledání skrytých nepřátel ve stínu. Taktika zrávného světa, vyvážení potřeby viditelnosti s rizikem prozrazení své pozice. A je tam takový laser, který vlastně v podstatě slouží jako ukazování pro ostatní své spoluhráče k tomu, kde na jaký pozici enemy je. Jo, to bylo taky ukazovaný včera, takže docela zajímavý. Další věc je, co do hry bude přidáno, tak budou vlastně trasírky. Trasírky, to znamená svítící střely.
což je, poskytují okamžitou zpětnou vazbu na trajektorie střel, což hráčům pomáhá upravit míření během přestřelek, zlepšená dynamika boje svítící střevičení, boj vizuálnější, poutavějším, zvýrazňují intenzitu požitku boje. Týmová koordinace svítící střevy se také použít k signalizaci směru nebo k zaměření palby na konkrétní cíle. OK, trasírky jsou super, používají se skoro v každých hrách, takže za mě úplně yep. A do hry bude přidaná nová zbraň a tím by měla být ikonická zbraň MP5. Trošku mě mrzí, že to bude asi jenom jedna zbraň. Očekával bych po nějaký takovýho době už třeba nevím 5-6 zbraní. Každopádně aspoň něco, důležité je, aby se zaobstarávali hlavně tou optimalizací a celkově i těma AIčkama ve hře, aby to bylo pak prostě hratelnější, až to vyjde třeba do bety. Tak, představení MP5 přidává prvek nostalgie a univerzálnost arzenálu hráčů, přizpůsobitelný boj, užitečnost MP5 v boji na krátké a střední vzdálenosti činí cenou zbraní pro různé taktické situace. Přizpůsobitelnost zbraní nabízí řadu příslušenství, což umožňuje hráčům upravit dle svého herního stylu. A k tomuhle bych chtěl ještě taky něco říct. Já jenom doufám, že výváři se taky uvědomují, aby ty zbraně dělali trošku i tak, aby náhodou najednou nestalo se něco, že bude něco meta. Jo, protože může se taky stát, že prostě někteří výváři k tomu trošku sklouznou, že vydají novou zbraň a tím, že chtějí, aby ty lidi jakoby hráli, tak vlastně z ní udělají metu. Jo, je potřeba, aby vlastně to fakt jako dodržovalo nějaký kritéria a jako pokud se bavíme o krátké a střední vzdálenosti, tak aby to tak opravdu bylo a aby pak prostě tam neběhali s MP5 se skoupou a nestřelili týpky přes prostě 50 km, jo. To, ale já věřím tomu, že oni vědí, co dělají a to jsme se mohli přesvědčit i na našem podcastu, který jsme měli vlastně v červenci. Doufám, že jste ho viděli, pokud ne, určitě mrkněte, máme s Tomem Navarou vlastně podcast na YouTube, je to poročovaný, takže mrkněte na to. Tak, nové zajímavé body v prostředí, průzkum a objevování, nové zajímavé body povzbuzují hráče k většímu průzkumu mapy, přinášejí nové zážitky a celkově zvyšují obsahovost, zaplněnost ostrova Lamang. Dynamické lokace, zajímavé body přidávají rozmanitost, díky čemuž každé místo působí jedinečně. Některé body mohou obsahovat loot, jiné nepřátelé, je to na hráčích, aby je objevili a prozkoumali. A další důležitou informací hlavně pro mě je to, že vlastně měli by přidávat teďka v tomto patchi 0.2, tak by měli přidávat i nějaký hodnotný loot do té hry, abyste vlastně měli důvod procházet jen tak některé místa a tím pádem pak vám to pomohlo k tomu, že budete prodávat třeba u vendorů a tak dále. Jo, takže bude přidávaný i samotný loot jako takovej, což za mě super pecka jen tak dál, ok? Nepotřebuju jakoby tunu lootu, jako milion toho, ale určitě by bylo fajn, abyste vždycky si měli z toho raidu nebo z té dané lokace co odníst a nebylo to jenom prostě, že vždycky z každý zbraně voholíte třeba jenom holo, protože se prodává nejvíc a tak dále. Takže tohleto by mělo být Night Ops B-roll a teď důležitá informace, kdy to vyjde, já nevím. Já nevím, já jsem se to nikde nedočet, ani jsem to nezaregistroval, když o tom mluvili tam vývojáři, nějakým stylem asi teďka na tom pracujou a řeknou nám to dopředu, jo, dejme tomu týden, 14 dní nám to řeknou dopředu, takže bych očekával, že třeba začátkem září to bude venku, asi, jo, ale nejsem si úplně jistý, myslím si, že takhle nějakým stylem to bude, teďka na tom pracujou, jenom nám vlastně ukazují, na čem pracujou, co jakoby dělají, co budou přidávat teďka do hry. A tady to, ten 0.2 patch, tak to vlastně vyjde zároveň s Vipem, takže předpokládám, že pokud chtějí, aby ty lidi se vrátili na ten Vipe a vyzkoušeli si to, tak dají dost silný upozornění a samozřejmě, jakmile něco takového zazní, tak já vám okamžitě o tom natočím nějaký video. A tím okamžitě, myslím v uvozovkách, jo, takže do 2 dnů vám určitě o tom natočím video, takže určitě to nemyslete. Když tak dejte odběr a like, pokud se vám video líbilo a já se budu těšit zase u dalšího. Čego bylo a zdar.